Už by to mělo fungovat. Tak já nevím, jestli počkat nejdřív chvilku, nebo začít rovnou. Takže já bych mohl udělat zatím něco vedlejšího. Rytmi stream rovnou. Děláš si prdel! Ne. Bys měl já dělat prdel. Ty vole, naser si, Vojto. Myslíš si, že já budu celý týden jezdit do práce, ty se tady budeš plákat a pak na ní nemůžeš jet v neděli někam? Ježiš, tak já pojedu jindy zase. Vole, ale teď jsem to zapnul, vole, nebudu to hned vypínat. Proč by ne, stejně tam nikdo není. Je tam aspoň Legarson, vole. No a co? Hovno. No ty seš líný prase! Jsem líný prase, ty mě znáš. Nevím, co je na tom tak překvapujícího. Tak na to jsem měl spíš to. Rychlým cestováním. A jdem rychlým cestováním. Doufám, že chci do Venice. Měl jsem dát šejf, sakra, měl jsem jít ke zlodím, by bylo jistější. Tak jdem pěšky. Zdravě, jestli ještě někdo přijde. O, uvklo, nazdar. Fakt? Kurva, tohle je debilní systém. Jo, já jsem tam měl nastavený Black Flag, sakra. Funguj, kurňa. Už mi to nenačte zas debilní krám. Jo, teď už by to vlastně fungovat mělo. To tam hodím. Jo, jo, dobrý, už to je. Jsem si nevšiml, že tam mám nastavenou 4 na stream místo 2. Já jsem nevěděl, že jsem to tam měnil. Skočím na waypoint. Asi tady co? To zase bude půl hodina, než tam vylezu. Ten je línej. A trvá mu to strašně. Ať. No. Vidíš, že to šlo. Už jsem to zapnul. Kurňa. A vím. Můžeš si tam pokecat s úklem. A nazdar, Renis. To
jsem nečekal, že přijdeš tak rychle, zvlášť když jsem viděl, že to nejseš ani na fejsu. Nebo aspoň tam nebyl vidět. Mohl bych jít udělat nějakou vraždu na začátek. Placenou. Ať si můžu koupit ten lepší meč. Jo, už jsem se bál, že to budu muset zase jít pěšky. Vezmu cokoliv, jedno. A doufám, že to nebude ale moc těžký nějaký, nebo na dlouho. Nechce se mi dělat nějaký extra dlouhý úkoly. Já vlastně nemám uvolněný celý Benátky, co? A víš co? Na srsi. Teď jdi taky do hajzlu. Nikdo otravovat nebude. Bude dva, než tam doběhnu, kde to až je, jo. To jsem nechtěl. Já to mám zničený, haha. Ale ještě to opravovat nebudu. Udělám stejný trik, jako jsem udělal minule. Schovám se pod mostem. To na něj funguje. To je tak prostě člověk zmizí pod mostem a oni už se vidějí, že už tam není. Vůbec. Fuck logic. Co děláš ty blbe? Já ho mám jenom sledovat zatím. Jdem nahoru. Tak co? To nasere, co? Nevím, dvojka je lepší. Jedničku jsem hrál asi 10 minut dohromady. A potom až tohle do streamu, tak si asi pořídím nějak trojku. A půjdu hrát trojku. Nebo mám v plánu hrát trojku a pak půjdu na čtyřku. Jde to do prdele! Ty vole, tak jak ho mám sledovat? Na zemi mě najde, nahoře mě najde zase stráž. Ještě za kilometr poběžím za gondoliérem. Je on je tamhle. Není on? Je to on, ne? To by měl být on. Ne, takže by to fakt... To není on. To jděte do háje. Zase poběžím do prdele až.
Je tadyhle. Na kradení je času vždycky dost. Čekat, já ho mám chránit nebo jenom mít? Asi jenom mít, co? Počkat, mě se opravilo brnění. Já nechci, aby se mi opravovalo. Já jsem chtěl zjistit, jak hodně se zničí. Tak dělej. Pohní ty vole, vyzdrhne. Musím plavat za ním, jinak mi asi ujede. Když mohl bych zase tady vykrást nějakou tu loď. Na kradení je čas vždycky. Ale sedlič, můžeš vyprávět i ty historický fakta. Je tu, jestli na to je někdo zvědavej. Jsem to řekl schválně tak urážlivě, jakoby. Co děláš ty blbé, se neumíš chytit? Co tady žveš? Počkej, kam on pluje? A jo, Brotherhood. To jsem ještě nehrál Brotherhooda nikdy. Hele, já mám 6 lidí tady. To není možný. To já si vždycky musím číst ten chat asi častěji. Aha. Ale můžeš vyprávět něco o tom Gondolierovi, ne? Vždycky je co vyprávět. Třeba tenhle Gondolier. Má zelený triko. Zelený triko bylo jenom pro gondoliéry v zelených trikách. Počkat, mám ho zabít, že? Plav rychlejc, kamaráde. Strašně pomalý. Jo, ale dobrý. Teď jsem schovaný. Dobré, easy. Aha, já už jsem myslel, že ho zabiju po druhý. On skačí do vody. Lazar. Tak jdem. Teď už jdu na hlavní misi nějakou. Ale můžeš povyprávět, jestli byli takhle volně ke kradení gondoly tam narvaný.
prachama třeba, nebo nějakýma krámama. Nazar. Rescuing my brothers was more than just an act of charity, Ezio. The men you freed will play a vital role in the weeks to come. Just ask for their help and they'll join you. And once I have my little band of thieves? Send them towards a group of guards and they'll create a distraction. Opening the way for me. Exactly. Saves me from having to bloody my sword. I like it. Exactly. Now I'll tell you what to do with them. Antonio's plan calls for a bit of deception. We're to imitate his archers, which means we'll need the armor that they wear. A shipment of the stuff has just been loaded into chests and now awaits delivery to Seta. Loot the chests and retrieve the outfits. When that's finished, I'll need you to fetch me a boat as well and bring it back here. We'll use it to move our men into the palazzo undetected. Consider it done. Považuj to za hotový. Kdy tam je jeden ten velký přístav. Gondoliery, hledaku. No to jo, když si nevšimne, že ho sleduje takový nenápadnej, v uvozovkách nenápadnej hašašín. Asasino. Nespěchám, ne? Aba ne, já jdu za nima rovnou. A možná bych mohl pozbírat nějaký ty. Hele, tady něco. Nazdar, kamarádi. Ale užijem si trochu srandy. Já chci to nasrat. Cože mi to ukážeš? Dáme si nějaký moonwalk. League of Counterattacks. Tak pojď. Pojď, vole, pojď. Pojď. Ty si pojď. Co tady zkoušíš, ty vole, komedie? Neser, nebo tě píchnu dozad. Hele, kam to zdrhá, ty vole. Sice se vzdál a chceš zdrhnout, ale já tě nenechám. No tak nechám, no. Jsem línej běhat. Tak jdem na další. Je, proč se bojíš? Ty, budeš do mě strkat, ty kamaráde. Za to ti podříznu tvoje 4 kámoše. Zaříznu ti jako prasata. Mě se bojí i zloději. Hustý. Ty bys jsi neměl nic začínat. Neskouši tady na mě nějaký kravinovinky, operetky. Cukatury. Tě sfoukne jak svíčku, kamaráde. Pojď, vole, pojď. Tady na mě budeš mávat nějakou tyčkou.
si neškrtej, to si nezvykej tady. Let's finish. Jsem to říkal. Jsem myslel, že spadnu do vody. Nechtěl bych si namočit svoje hadříky. Ty jsi šla, a já jsem vražda, vole. O, tady jich je hodně. Aha, to se mi líbí. Vezmem si nůž. A zaříznu tě. Sice tenhle meč má menší damage než ten nožík. Co tady zkoušíš, ty vole? No, teď jsi služil. Ochutnej. Dostaneš na prdel. O tebe jo, určitě, jasně. Co? No jasně, a pak ti vyhoří ten tvůj, víš? No jasně, že ti ho zapálím. No to nevím. Já pořád můžu říct, že mám záruku, víš? Já jsem hledaný. No co, ale budeš ho muset platit, já ne. Ale dám ještě tady plagátek. Takže já nemůžu za to, že jsem říkal, že jdu streamovat a... A vůbec tady neslyšel, jak jsme říkali, že ty pojedeš. Jo, ale nečekal jsem, že 10 minut potom začnu streamovat, víš? Ne, sorry, vole, pojede se třeba v 6 večer. Ježíš, a proč by se nejelo v 6 večer? Jelo se už na jedu? A jak mám vědět asi, že jedem s dědou, vole? Jo je, a je jich docela dost. To nějaká mám věc. Otáčej ty šunko. Bože, tohle to má zatáč, zatáčí jak ty americké auta. To znamená vůbec. Takže hodně to mám zničený. Nic moc zatím. Molto bene, Ezio. This is exactly what we needed. I'll let Antonio know you finished the job. Takhle dělej. Tak co? Co píšete? Zase přečtu chat. To je hrozný puntičkář, to si nevšimej. On tomu stejně vůbec nerozumí, on jenom dělá, jak je chytrý a přitom vůbec neví, o čem mluví. To je normálka. On ani neví, co to Benátky jsou, že jo? On si myslí, že to je kanalizační potrubí. Teda druh kanalizačního potrubí.
A myslíš si, že to je město kousek od Liberce? Což sice taky je, ale ne tohle. Já jsem zase nejsledovanější stream na tom Assassinovi dvojce. Patalom. Nechám se vyléčit. Take care of your future. To nějaký future není. Nechci sakra tam. Kradneme zase nějaký prachy, protože na kradení je čas vždycky. Jsem zase okrás nějaký kořeny. Tohle je jiný zloděj, tyjo. Já nic. Žabikuch ftv. Na můj žabikuch si nedám dopustit. Žabikuch je nejlepší. Ježiš, tak už umři. Zbytečně se zdržuješ, no. Vidíš, naprosto zbytečný, jsi mohl umřít rovnou. Nevím, co to je za náva prostě, že nechápe, že prostě nemá šanci. Že tady jsou jenom obyčejný truhly, tak proč bych to vybíral? Taký litr mě přece nevytrhne. To mi chodí každých 20 minut, nebo jak dlouho. Toho. Baráku. Čeká, tady bude ta holka, že jo? Více. Nazar. Climbing a bit of scaffolding is all well and good. But let's see how you do out in the open. On top of that tower then? Torno fra un attimo. I'll be right back. Já musím jít na věž, na který už jsem byl. Tu de la fruit. Tak lézt, ty vole, ale trochu hní kostrou. Teď ti to jak pse vysraní. Protože to je hlemešť. Tamhle? Aha, tam. Attenzione! Tam nevylezu, no. Tak jdu sem. Oh.
co? Jo, to bylo tak těžký, nejtěžší mi se celým Assassinovi. Finish your other tasks. We're almost there. Finish the other task? Mám. A já jsem chtěl doskočit až na druhou stranu. Už budu celý mokrej, tyhle. Já se beru tady plagát zase. Ale mi prdel. Já vlastně nemám dvě ty. Já nevím za jak rychle zmizí ta krev. Nebo za jak dlouho teda. Nazar. Codex. Easy cutka. No a tady výhled nejbližší. Já tak mi to připomeneš, no. Mohli byste zase klidně někoho přizvat. Teda zas. Počkat, já se kouknu, jestli se mi to hodilo na YouTube. Já jsem říkal vlastně, že chci, aby se mi to upozorňovalo samo. Jo, to funguje. Nevíte někdo? Mělo by to být nějak propojený, aby to samo upozorňovalo. Kanály. Informace. Tak nevím. Tak uvidím, jestli mě toto. Ale nevím, pochybuju, že mi to funguje teďka. Máme to nahoru zase. Signore. Já vím, že to je nahoru long way. Ale já to potřebuju. Tak pohni, ale... To je doba, ty vole, než tam vylezeš. Aby si z toho jeden o Finčo, víte co? O Finčo mrdoval. Ale tady je truhla. A já už ji vybral. Tak já jdu na misi. Jo, ty jsou prachatý. You want it, I have it. Bože ty debile, kam se skáčeš? Bože stráže nubovský. Nemáte nárok, amatéři. Ne, já jsem to zase nechtěl volit. No, to je jedno, si to nakoupím vlastně doma, tam to budu mít aspoň levnější.
Tak pojď. A to je prej pěkně zničený. Kat? Jo, počkáte, já se musím dostat do toho paláce, jo? To je dobrá mise. Your good work has restored us to our former strength, Ezio. We are ready to strike. Just tell me what needs to be done, and I'll see that it is. Above under the cover of night. Emilio has posted archers around the palace. Kill them, but do so quietly. As they fall, my men shall replace them. What about the guards? When you finish with the archers, we'll regroup in front of this building here, and discuss next steps. Nessun problema. I'll take care of the archers and return to you. Then it's settled. In bocca al lupo. Crepi lupo. Jsem to stihnul, a co jsem se drval na voku. Já to nikdy nestíhám. Vůbec nevím, co ty keci znamenaly. Teda to, že chce někoho zabít, to vím, ale... Nevím, co znamenala ta omáčka. Nejhorší je, že tady nejlepší v uvozovkách zbraní je to nejhorší. Protože se špatně používá. Jde, prdele. No, zatím si tam nechám tohle. To je můj osobní úkol. Zabít každýho, koho potkám. Dobrej souboj, ty vole. Ale jak tam stojí? To je borec, ty vole. Tohle bych chtěl umět. A nějaký ty boje na tyčce, to umí každý, ale takhle stát na tom. Víte lidi do prdele. Máte. A abyste neřekli, že beru za svůj kabel uchem, tak je pořežu pořádně. Jak nenápadná mise. Nakradení čas vždycky. To je moje heslo. To zabiju jenom z toho důvodu, že jsem potřeboval vylíst nenápadně. Je. Tadyhle. Well done, Ezio. Everything is going according to plan. As we speak, my men are replacing the archers you've removed. The way to the palazzo is clear now. But not the building itself. Emilio's guards still patrol its border. Use my men. They can distract the guards, save you from having to fight. And when it comes time to storm the place, remember what I've taught you. Seek out, though, Ezio. We await word of your success.
Je putána. Já vím, taky to je easy, stačí držet pravý tlačítko a mezerník. Proč to moc dělat taky? A kde je ten Barbarigo? Je to není v tamtom velkým baráku. Je to je tohle... Já tak... Ale teď tady nevylezu. Já to musím. Jdu. Zajímavý, že mám vůbec není divný, tady leze nějaký blbeček. Keep them busy. Ale pomáhá se, to výzvu. Pět. To mám rovnou. Tak mám dvojitou čepel. To je damage. No hurá. Počká, tak proč jsem jim mátil, když tady jsou zavřený dveře? A prdele! Ale kravina. Proč? Škoda, že ta noc není v tom. Škoda, že ta noc není častějíc. Povero Šemo Antonio and his thieves. Never mind then. It's the assassin you should be worried about. Why? Is he in Venezia? He's been here for weeks. How could you be so blind? Unlike you, I've been busy. Someone had to provide the weapons to our brothers in Firenze. Yes. And we also did that. Je, nazdar Musto, tyjo. Musto, kde ty se tady bereš, tyjo? Ne, já vždycky, já tam delay mám, ale já vždycky, já jak mám jeden monitor, tak ten chat můžu číst jenom občas, prostě nemůžu ho číst furt. Protože já vždycky po nějaký misi nebo tak si ho přeštím. Hlavně nenápadně. Dolů. Tak rák, já zase někam vlezu, ty vole. A to je ten, který mám za video. Jo, dobrý. Buzerante, typni. Máš za to, že zabíjíš lidi, který nemáš. I feel no fear, assassin. Only regret. I sought unity. Stability. Order.
at too great a cost. Progress demands sacrifice. Non trova alcuna gioia in questo, ma non c'è altro modo. Requiescat in pace. Jo, jednoduchá rada, tak to bych musel mít prachy na ten druhý monitor. No, já mám starý notebook, ale bez grafické karty, takže k čemu mi to je, že jo? Ok, já si zapnu chat na druhém kompu, když tady bratr není. To už bylo všechno, ne? Ne, tak ještě ne. To nebylo, že no. Sorry, I couldn't resist. Come, let's open the gate for Antonio. To myslíš, že ty prachy ještě mám? Jsem je využil právě na to, abych měl na ten komp rychlejc. Zeta's fallen and Emilio is no more. All thanks to you, Ezio. Go, tear down Emilio's banners. Return what he has stolen from the people. Grafickou kartu potřebuji, aby mi šel vůbec ten počítač, protože ta grafická karta je... Money's always nice. Základní desce tam. Je pravděpodobně mi schořela grafika a ten noťas vůbec nejde. Carlo Grimaldi. He sits on the Council of Ten. Why do you ask? What are you up to? I have a meeting to attend. Doufám, že to stihnu vykrást dřív, než se mi to přenášte. Začni to, vykrást to. Jo, dobře, jsem rychlej. No, Gruppensex kvůli tomu spolu začal. Gruppensex! Ty mus to. Pokládám, že jsi to byl ty, že jo. Jo, musík. Ono se dá koupit nový CRTčko. No to ne. Musto, kdybys chtěl psát takový ten ksicht, co teďka napsal Renis, tak stačí napsat velký k apa. S dvěma p. Kappa. Jo, hele, já už mám uvolněnou tu kopku, tak já půjdu do kopky. Tam to bude o nervy, protože to je myslím toto. Tam mě zase bude srát kamera. Ne, já se nejdřív, počkat, ne, já se nejdřív stavím do baráku, ve, že mi tam přijdou prachy, bych to pak zase neměl plný, nepřicházel mě zbytečně. Já to zase budu obíhat celý kolečka. Leonardo, Ezio, so good to see you. How can I help you? Haha, you found another one. How exciting!
monitor spod. I think this is the key. If I just. Já už jenom slidí, abych měl stavku, aby to bylo. Here, take it. Teďka ty musíš najít nějaký cestování. Který je blíž. Tohle bude přímější. Hele. To se. Je rychlejc po tom žebříku. Ty seš línej. Já, 15. Tak down. No, bylo to rychlejší, než jsem čekal. Kappa. Kappa. Ale já vím. Máš to v lagu. A mě to jede taky v pohodě. To já vlastně na tohle nemůžu vybírat, co? Škoda, že si tady nejde užívat s prostitutkama. Já vím, že tam mám novou hrobku, ale nejdřív dojdu vybrat prachy, protože než prolezu tu hrobku, tak budu mít plnou pokladnici tady. Již 12 000. Ale k, jenom velký k. Jinak zbytek malejma, jinak to nebude. Ten ksicht. A ten se používá jako ironie. Vždycky. A nechci upravovat. To tam jenom plácnout. Ale musí to, hádej, co jsem koupil jako první věci. Tak. Shall we take a look at the list? Já za to nemůžu, já mám blbý mikrák. Když počkat. Snad mi bude rozumět už. No space arena znamená bez mezery, víš, musto. Ale na mostu musíš pomalu, on je to starý pardál, to je už skoro dědek, tyjo. Má asi 60 nebo kolik. Hele, koukej, jo, v jakém pořadí jsem tady nakupoval. Bordel, samozřejmě nejdůležitější jako první. Teď škoda, že nemám webku, protože tady máchám rukama. Bordel jako první, druhej byl parlament. Překladu přesným, nevím proč to mají přeložený tak blbě, ale ten parlament tady mají přeložený, nebo v angličtině je jako cech zlodějů. Nevím proč, je jasný, že to je parlament, kdy tam mají vlajky a tak, že jo. Tu nemám. Studnu jsem dával nakonec. Kostel jsem tam dával z nějakého důvodu, protože v něm jsou truhly a ty jdou ukrást. Vylepším blacksmith. A toho mám už. Tak banku zlepším. Co pak ještě? Doktora? Mi přijde zbytečný. Tohle zlepším.
Tak doktora, no. No a teď jdu pro ten nůž, abys neřek. Oh. So shiny. A great metal work here. Ty jsi to říkal, meč si mám koupit nový, že jo? Hele, tohle je meč? Určitě jo, co? Nebo ne, tenhle nechci, já chci nějaký rychlej. Koupím tenhle. Koupím tenhle. Small weapons. Ale já nevím proč jako brát malý zbraně, když stejně budu bojovat jenom s tím s těma dle, že jo. Tak proč si kupovat meč? Já zas nakoupím a pak mi nezbyde na cestu zpátky do toho. No to říkám skoro. Ne, tak si nebudu kupovat bomby. Nejsou důležitý. Repair all. Abys neřekl, hele, že vypadám jako vandrák, tak spravit. Já vím. MC Hammer, to znamená MC Match. Mám jsem tě zabal, kamaráde, měl bys si zdávat bacha, když mi chodíš do cesty do meče. Pro s mečem. Teda mečem. Nožíkem. Venice. San Marco. Jdem k San Marco, ať můžu jít do té kopky. Na hovno, tak to Brotherhood nebudu hrát. Hele, je v Brotherhood taky nějaký takovýhle upgradeování, něco jako ten něco jako to město. Že to mě se to strašně líbí, když takhle můžu upgradeovat. Proto jsem hrál třeba Eurotrack Simulator. Co děláš, ty vole? To je takových prachatých lidí v tom. V blbým přístavu. Kudy se leze do té hrobky? Já se to nepamatuju. Ale teď můžeš vyprávět o bazilice San Marco. Jo, já už vím. Kecám dneska dostatečně, ne? Kdy to přesně bylo? Tady? Levo, tyhle truhly jsem si snad nikdy nevšiml. Snad nikdy jsem se sem nedostal takhle do hrab nápadně. No, uvidím, jestli si dám i Brotherhood. Já se na něco kouknu.
Načítej se, to je doba. Já už vím, už jsem si vůbec našel. Takže je takhle jak idiot. Ale polezu sem a pak to odmítnu. Určitě, ale tohle je moje nejméně oblíbená, myslím. Jo, jak říkám. Počkat. Já jsem něco vynechal. Activate puzzle. Jo, tam lens. Ne, že jsem moc ukecanej, ale že kecám víc než včera. Včera jsem zase nekecal skoro vůbec. Na co se vrhnu jako první? Asi na tohle. Já chci běžet, ale sakra. Bože můj. Dělej, když to znám. Děláš si prdel? Ale zatím se neperu s kamerou. Není možný. Les. Blbé. Ohni. Pojď vole, pojď. A tohle to jsem viděl. No, tady se budu prát s kamerou. Nějaký extra plán streamu nemám. Většinou, když je čas, zítra bych mohl streamovat klidně celý odpoledne, spíš když je čas a když je chuť. No, záleží, na tom, jestli je chuť, záleží, jestli tady někdo je, že jo. Když tady budu sám celou dobu, tak mě to moc nebaví, ale... Když uvidím, že tady jsou 4 lidi jako dneska, tak mě to bude bavit a budu streamovat klidně celý den. A tady ta kamera, to mě vždycky nasere. Tak zdrhej ale ty blbé. Kurva drát. To ještě stíhám. Možná. Tak teď už ne. Tuhle kryptu nesnáším ze všech nejvíc. Alkoholik, vole.
Husto, můžeš sem pozvat Este, třeba někdy budu streamovat z Minecraftu. Ale to bych chtěla nějaký lidi, co Minecraft bude zajímat. Já tady mám spíš CSkaře, pár lolkařů. Musta taky alkoholik, ne? No i když Musta je Moravák, ne, myslím. Jestli si to nepamatuju. Já si to nepamatuju, odkud kdo je. Pojď! Ooo, já to dal. Nevěřím. Pojď, dělej. Dobrý! Ten nejlepší! Teď už jsem to skočil, tyjo, místo. Jdu na tohle, tady mě bude taky srát kamera. Už si přesně nepamatuju tu cestu. Tohle si pamatuju. Tohle si pamatuju. Tohle už si nepamatuju. A jaké třeba pamatuju si to všechno. No, jak to říkám. Bude mě srát kamera. Zase. Ne, do prdele. Musí to v stream. Ne, to nemůžu dopustit, ty bys mi dělal konkurenci. Jo, prdele. Zase. Poland, ftv. Tak proto hrajou špatně. Protože mají pěkný holky. A protože chlastají. Já tu kameru nesnáším, ty vole! Na Moravě třeba se může rozchlastat. Já se nepamatuju, odkud je. Já vím jenom, že studuješ v Pardubicích. My jsme spolu byli jednou v hospodě myslím, že jednou. V prváku. A to jsme se tam ještě nějak náhodně potkali, myslím. Já to skočil, konečně. Dělej, pojď vole, OK. Dělej ale. Tak co je? Do prdele, já jsem na to vyseru, ty vole, to je debil. Hlavně, že to mačkám půl hodiny, vole. Zase kvůli tomu nebudu stíhat, že jo? Nechci tak nahoru. Dělej. Ty jo, už jsem myslel, že to nestihnu. Na to, že to jsou katolíci hrozný. Možná právě proto jsou hrozný katolíci, aby mohli víc chlastat. Ah. Oh.
Tady mě bude srát kamera. A pak už snad nikde. Jo, i když tady ještě. Tady nahoře mě bude určitě vytáčet. Tak už běž. Pull the lever before it retracts? You don't say. Bože, ty debile, skákej ty vole někam, ale pořádně. Oni. Hybní kostrou, sakra. Tak tady mě nebude zlobit kamera? Tak to je. Takhle lehce. Já jsem myslel, že tady je taky blbá kamera. No i když třeba to. Na kterou stranu chci teď? Na tuhle. To dělá vlastně ta kontextová kamera. Tam mi asi ukazuje, kam bych měl vyrazit, co? Jo. A oh, musta si změnil barvu. Tak jo, čau Musto. Měj se. Jenom on umí procházet skrz provazy. Ezio Auditore da Firenze. Da prolejzaš skrz provazy. Poprvé, úplně celý na poprvý, to se mi nechce věřit. Ten delay je takovej, že jsem to stihl proběhnout rychlejc, než jsem začal běžet. Na streamu, než jsem začal běžet, tak už jsem to měl hotový. Asasino. A teď se mi to trošku kousalo. Find the exit. No, to asi nenajdu. Ten východ je to tak dobře schovaný, že prostě nevím kde je, jako jak ho mám asi najít, ne? Nemám žádný super schopnosti a...
Jo, doufám, že zase nejdu do toho. Je dobrý. Ale do té páté hrobky zatím nejdu. Ještě nechci tu Eziovu zbroj. Teda Altairovu. Nejdřív spíš pozbírám to ostatní. O, 5 lidí. Dobrý. Můžete mi asi ukazuje blbě. To je to divný. Je tam. Sedm tisíc. Kolik tam jde, kolik tam je teďka maximum? Dá se to nějak odvodit? Skočím nahoru. Udělat si výhled a pak skočím na to. A na pokračování, na misi. You told them yourself, in person. Yes, myself, in person. I'm concerned that you don't trust me. As am I. Perhaps you'll arrive with the others. Walk with me. I'm ready. Honestly, it's difficult. Mocenigo keeps his circle closed. I've tried to lay the groundwork, making suggestions, but he has other voices at his ears. Then you must work harder. You must become part of his inner circle. See, I understand. But it's harder than I expected. And why is that, Carlo? I don't know. He just... the Doge doesn't like me. I wonder why. It's not my fault. I keep trying to please him. I learn what he craves and I have it delivered. No, teď nemůžu. From the orchards of Sardinia, the newest fashions from Milano. Yes, and that's called being a sycophant. What? What did you call me? A doormat, a flatterer, a bootlicker. Need I go on? Bastardo. You don't know what it's like. You don't understand the pressure in there. Oh, I don't understand pressure. No, you have no idea. You are a government official. I am two steps from the Doge himself. I am beside him day and night. You wish you could be where I am. Are you done? Hardly. Ten se zažraný do toho. Nenápadnej. I'm close. The Doge can be recruited to our cause, I'm sure. Just... I need a little more time. Time is not a thing we have. Oh, Bello. I tried to learn some new moves. Perhaps you can help us resolve ourselves. Could you fight me? Nenápadnost. Jsem trochu blízko, no. Is it much further? Don't be such a little girl.
Vy jste radši drželi hubu, idioti. Nadržený. Buongiorno, cousin. Signor Carlo? We thought Emilio would be with you. Emilio is dead. What? How? The assassin. The same one who hunted down the Pazzi. He's here in Venezia. E così? Silvio, did you not know? He could be anywhere. He could be here right now and we might not even know. He struck Emilio inside his own palazzo. So? What of our plans? There is no longer time for subtlety, my brothers. We must act now. But Marco, I'm so close. A few more days, if I can just... No. It happens this week. We should keep moving. Počká, tam ten je to. Kam jsme zmizeli babi? Já chci babi. Kde jste? Pohněte zadkama. Táhni gej. I didn't know there was a decision to be made. Surely the choice is obvious to all. Obvious indeed. It should be the one who organized the entire operation. The one who came up with the idea of how to save the city. There is no lack of value in tactical intelligence, good Silvio. But it is wisdom one needs to rule. Do not think otherwise. Mějte zadka má, sakra. You know it's not up to either of you. For all we know, you may not even choose a barbarico. Nazda. Sakra, už mi zdrhaj. Co? Jsem je měl tam v té misce. Bych se měl koukat na tvůj debilní stream, a náhodou. Jdi do prdele. Takže místo tebe musím jezdit po kránech. Ne, jenom den. Trochu dobré jedno. Ne, rozliš, chlupy. Držu bu. Větě radši streamovat. Jo, kdybych nemusel promlíka. Pojď se na to kouknout.
Tak on měl na to nastavit. On to už dělá. Nesměj se. To na rozdíl od tebe teda to dělá automaticky. Já a deodorant použij. Teď. Všichni se jdem na toho, no, nic kým dělat nebudem, ale fuck that. Ale mě nechtějí krému na opravdu, řekl, že to nebylo. To jsem věděl, že jsem tam to dělal. Sorry, I'm taking a shit. No. A ona musí byla, že se s ním vyspí. Vždyť nás pocákali, zničil jsem skutry, vždyť nás pocákali. Nejlepší to je dva, prostě. Musím nevědět, to je nějak. No já jsem si říkala, že jako... Dobrej, půjď. Jakoby 13 let potom, po škole něco jako máš ty. Sněženka. Už si děláš ten? Jo. Proč ho, víš? Ne. Přijmu, takže...
A můžeš se posunout, on si prý vezme tam monstru. Teď se posun tam, ale... Děkuju. No tam je hned od jedničky, to bylo ono... A už 90. Co jsem to chtěl? No to je jedno. Počkat. Signori, we should move a little faster. I feel eyes on us. Thank you, Dante. Konečně jim to došlo. This guard's a good fight, cousin. How much did you pay for it? So, o polovinu mladší. Yeah, I know. Though he's not much of a conversation. Enough with your inane prattle. The choice of Doge was never up to any of you. And you were never given permission. Plans. Forgive us, maestro. We wish only to serve. The plan is this. Doge Mocenigo will die tonight. Doge. And once that it's been done, Marco shall take his place. Vi ringrazio umilmente, maestro. Good. Messer Grimaldi. You are closest to Mocenigo. You work the most vital. Serve us well, and it won't be forgotten. Walk with me. I don't want him to be spilled, you understand? It must appear to all that he goes quietly. Chair. When are you closest? We've got you, Bello. I have food. Yeah, when we just the Severo Dvalte. That's freaky, Toba. He trusts me. I want you to infiltrate the kitchen and poison So be it. Marco, can you furnish us with a suitable toxin shortage? I defer to my cousin. That is really his area of expertise. Who's the first person? What do you need this time? I will confer with my associates in the streets. But chances are good that I can procure some tenderem. Yes, and what is that? Já jsem nenápadnej. Difficult to trace. Není lepší. Ah, va bene, va bene. Then it's decided. No? Awesome. Looking for a good time? Jež oni odlákávají, bože, ty jsou blbí. Oni vždycky odlákají ty nejméně vhodný stráže, nejméně potřební. Forgive me, maestro, but is this not perhaps a tad dangerous for you, involving yourself so intimately with the minutiae of our plans? I feel the need to involve myself more directly. The Pazzi disappointed us in Firenze. I pray you will not do the same. Do not worry this time. The Pazzi were a bunch of foolish... The Pazzis were a potent and venerable family, reduced to rubble by one young assassin. Do not underestimate this troublesome foe who now haunts your city. Or the same fate will befall the Barbarico. I want this done promptly. Bene, I must return to Roma. Time is of the essence. Do not fail us.
Ne. Pak ne, dneska jsem to všechno ráno odnášel. Kam teďka? Skočím tady na viewpoint. Oh, to byla bohatá. Mě vždycky pak štou ty nosiči těch krámů. Všude překáže, vždycky ti lezou přímo do ksichtu. Oh yeah, baby. That's the stuff. Sorry. A nic. To on sám. Je neschopný chodit do mě. Kdyby mi nalezl do ksichtu, tak mu to neschodím. That is impressed. Já ti dám idiota, ty hajzle. Idiota? Idiota? Razor idiota? Motherfucker. Die, you idiot. You wanna try my new sword? I show you the damage. Fuck you. Moonwalk for the world. League of Dodgers. Bych to měl přejmenovat na Assassin's Creed. Tebe už nedělám ručně, normálně. Pojď, ale. Píchy pích. I'm nobody, I'm not important. Yeah, you're not. Co rád, vole? Tam za tebou nalezu. Nebudu běhat tady po ževříku jak idiota. Salute, bello mio, come stai? You back to see me already?
Desolato, mia cara, but I am not here to play. I must speak with Antonio. It's urgent. Antonio! Ezio's here! Modrá smrt. Já to nikdy neměl, snad. Restartovat. Ezio, is everything all right? Carlo Grimaldi and the Barbarigo are in league with the one they call the Spaniard. They're going to murder the Doge and replace him with one of their own. They will have all of Venezia, their entire fleet, in their grasp. And they call me a criminal. Then you'll help me. You have me on your side, brother. And the support of all my men. And women. Grazie, amici. But, Ezio, I must warn you. It's not going to be so easy this time. Palazzo Ducale is the most heavily guarded building in Venezia. Nothing is impenetrable. This is why we like you, Ezio. Come, let's go take a look. We'll come up with a plan. Ah, půjde se lítat. O, oh, ty jsi rychlej, ty vole. Jsem dočekal, že tady budeš už. When I was a child, we were taught that the nobles were just and kind. I believed it, though my father was only a cobbler, and my mother a scullery maid. I aspired to be much more. I studied hard. I persevered. But the nobles would never have me. If you are not born one of them, acceptance is impossible. So I ask you, Ezio, who are the true nobles of Venezia? Men like Carlo Grimaldi and Marco Barbarigo? No! I say we are the thieves and mercenary and whores. While we work to save this city and its people, the nobles seek to make it their plaything. Jak to vzít nejdelší trasou? See it from every angle. We just might find a way in. I know of a tall campanile behind the palazzo. Or we might find a way to climb the back of the basilica. Do you have any ideas? I assume the front door is out. Va bene. We'll try the front door as well, Saputello. Why says Saputello? So, what do you think? We're not getting in this way. They'll have time to murder the Doge before we're able to get through all these guards. Já si dám pozdějit. Já si to tam nechám synchronizovat, aspoň když už polezu nahoru teďka. Zase žebříka, já lezu tady normálně. Pěkně jsem se tomu vyhnul. This is how we do. Ah, Eugen, hi. Or Eugen, or what? Move your ass, Emilio. Look at that. What's your name? Archers everywhere. And the walls are impossible to climb on this side. Doufám, že nepoleze normálně po zemi. Oh my god. And he's faster than I expected. I should be so faster, bro. Yeah.
program koupila. Tak to jsem se počákal. It's so slow. To je program. To bylo v taškách. Já nevím, já jsem tam žádný neviděl. Ten je pomalej. No neříkej, já už jsem tam byl. Tak co myslíš? Dostaneme se tam znova? Já věřím, že ne. S takovým noobem, jako je on. Teď je pomalej, jak... Jak buví co. To je strašný šnek, ale. Jsem dostanu během 5 vteřin a... No hurá! Isn't that him? Grimaldi! Don't you understand what I'm offering you, signore? Listen to me, please. Or this will be your last chance. How dare you? I'm sorry. Mi dispiace. I meant nothing by it. I'm only looking out for your safety. We're running out of time. There's no way through this fence, and there are guards everywhere. Diavolo! On me. It's impossible. There's no way in or out for men. Only birds. Yes. Birds. Where are you going now? To see my friend Leonardo. Oh, Leonardo, to je komák. A dívím se, že to Ezio vydošlo. Ty to nějaké natvrdlej. Tak jdem k Leonardovi, no. Doufám, že zase nebudu se muset prát s nějakýma strážnýma debilnýma vybraníma. Když já jsem si možná měl nejdřív dojet do toho, do města. No to je jedno. Tam si skočím potom. Tím, jak člověk musí mačkat shift, tak to je strašně debilný ovládání. Okay, na kterou stranu mám jet? Doprava. A doleva pojedu. Doufám, že tam jde projet. Pohni zadkem. Na B pomalej. Je, ono tady nejde projet. Bože, tak se chyť ty blbé. Já jsem myslel, že tam něco hlídá, když už tam stojí takhle blbě. Tak pojď, Leonardo. Co pro mě máš? I need your help, Leonardo. Does it work? What? What are you asking? Does it work, Leonardo? Can it really fly? I don't know. It's only a prototype. An idea. It's not ready yet. Have you tried it? No. It's too dangerous. To test it, you'd have to leap off a tower. Who would be mad enough to do a thing like that? Leonardo,
I think you just found your madman. No, ale teď už mu zase nedochází, že se zabije. So, how does she work? Have you ever watched a bird in flight? It's not about being lighter than air. It's about grace and balance. You must use your body's own weight to control your elevation and direction. To mi připomíná, když jsem letěl poprvé, tak jsem to napálil hned přímo do prvního baráku, co jsem potkal. No přesně takhle, protože tam... Když chci letět nahoru, musím zmáčknout šipku dozadu. But not very far. Well, what were you expecting? The machine wasn't designed for distance. All right, look, let me go over my plans here. Maybe I can find some way to extend the duration of the flight. Ezio, my men tell me Carlo has the poison. We must hurry. Antonio, this is Leonardo, the master inventor who built this pezzo di merda. Hey, it's not the machine's fault. It's mine. I've checked and rechecked my blueprints. It's just impossible. I don't know how to extend the flight. Ah, che idea del cazzo! Eureka! Of course! Genio! What is he doing now? It rises. It needs fire. Heated air under its wings will lift the machine. Leonardo, what good is one fire going to do? Not one fire, Ezio. A dozen. Built all across the city. Enough to carry you from here all the way to the Palazzo Ducale. Have my men moving behind you and hold the locations. They'll light them all up the second the sun goes down over San Marco. Tak jdem, na to. Je počkáte ještě nad tím. Akra. Jsou vlastně, kde jsou? Tohle jsou oni? Hádám, že jo. Hlavně nenápadně. Čistý vodě. V té době ještě možná čistý. Dneska už rozhodně ne. Jsem tak slyšel. Já si vyberu chůzi zrovna přes nejširší místo toho kanálu. Vy nehlídáte nikoho, když nedokážete uhlídat ani svůj zadek. What the hell? To je? To se jenom procházel tam. Já nic.
Dobře, já jsem prostě nejlepší. Bože bříku, ty blbé. Žádný pozdí. To nejsi Spider-Man. Co jsem řekl s ovládáním? Se nedával na ovládání. Děláš si srandu? Děláš si prdel? Já je chci pozbírat, sakra. Easy peasy. Spáhněte do hajzlu. Nevím, co po mně máš co střílet. $23,000 ve vile. Já tam teďka asi tam... To fakt skočím. Je tady nějaký ty? Je tady. Tupou stranou jsem ho zase zaříznul. To jsou nubové, nechaj se podříznout tupou stranou. To může jenom debil. Tak co, mám zajet do vily teďka, nebo mám jít na misi? Abych si koupil zase v uvozovkách lepší meč. Kvůli tobě. Aby to vypadalo, že naslouchám svým divákům. No, ono to je zase na druhé straně toho, jo. Yeah.